Navštívit turistická místa v Libereckém kraji a k tomu využít vlaková či autobusová spojení, to nabízí Létos i Dolem. Krajské rezorty cestovního ruchu a dopravy připravily pro obyvatele i návštěvníky regionu nejen tipy na výlet, ale i přehled toho, jak výhodně využít veřejnou dopravu. Novinkou v letošním roce určitě bude zavedení přímých vlaků z Liberce přes Turnov na Malou Skálu a Spálov. Chtěli jsme v této lokalitě posílit spoje především z důvodu extrémní exponovanosti této oblasti. Nově zavádíme i autobusy na Krompachu nebo například cyklobusy z České Lípy směrem na Holany a Dubou. Tradičními spoji zůstávají například spoje z Liberce do Frýdlantského výběžku, zůstávají cyklobusy v oblasti Českého ráje či Krkonoš. Určitě budeme i v letošním roce vybavovat vlak do Dox a budeme nadále rozvíjet spoje do Polska a příhraničních německých oblastí. Po kraji mohou turisté cestovat v autobusech, které jsou polepené obrazovými upoutávkami na významná a atraktivní místa v Libereckém kraji. Chtěl bych připomenout, že cestující nejenom v turistické dopravě mohou využít mobilní aplikaci Idolka. V té je možno získat informace o aktuálních spojích a pak také zakoupit jednodenní síťovou jízdenku anebo jednorázovou jízdenku. Pro cestování v příhraničních oblastech do Polska, do Německa určitě doporučuji využít Euronisa Ticket, kde jednak cestující získají různé slevy a pak také to pro ně znamená celkové zjednodušení při využití turistické dopravy. Vše potřebné o turistických cílech a dopravních spojeních lze najít na webových stránkách liberecký kraj.cz a iidol.cz.